Vážení a milí posluchači, příjemný středeční večer nebo podvečer. Vítám vás při poslechu dnešního pořadu Studia Berlín Svobodného rádia. Máme trošičku pozměněný, všimli. Dnes mám výjimečně ve studiu, nebo tedy po Skypeu, hosta. Tím hostem je Jirka Havel. Jirko, já tě po nějaké době opět vítám ve vysílání. Pěkný večer. Zdravím tebe, Zdeňku, a zdravím i všechny posluchače. Dobrý večer všem. Tak a jenom tedy informace týkající se programu, zprávy, na které jsou posluchači zvyklí, Geopolitan, se přesunuli na zítra. No a Studio Berlín samozřejmě vysílá potom v pravidelný čas i v pátek. Zítřejší zprávy, vážení a milí posluchači, určitě poslouchejte, protože máme spoustu novinek, které vůbec v mainstreamu nezaznívají. Máme informace ze Spojených států amerických, máme informace z Brazílie, co se tam děje, máme informace z Německa, tam samozřejmě pokračuje ten, řekněme, mediálně politický hon na těch v uvozovkách 25 důchodců, na který ministryně vnitra Fejzerová poslala 3000 policistů, takže si to určitě nenechte ujít. A v pátek se budeme věnovat velmi vážnému tématu, no a to bude téma likvidace potravinářství, zemědělství, protože mám velmi zajímavé materiály z Německa o dění týkající se právě v Holandsku, které ale má samozřejmě vliv minimálně na celou Evropu a i na Českou republiku. Takže to je k programu a já nyní pustím ke slovu Jirku Havla. Jirko, ty samozřejmě, řekněme, vedeš ten tým odborníků. Řekni nám poslední události, poslední novinky, poslední nějaký vývoj, který se u vás do dneška udál. Tak zdravím. Já teda předně bych tě poopravil. Vedeš tým, ono, my jsme tady všichni indiáni a hlavně musím říct, že teď jsme tak v takové velmi zajímavé situaci, že nevím, jak to pociťuješ třeba ty se svým dosahem, ale je vidět, že po té akci 26.11. establishment přitvrdil, protože náš dosah se rapidně snížil, takže my jsme samozřejmě rádi, že můžeme být slyšet třeba i na médiu, jako je to vaše, protože přeci jenom je to vidět hlavně na sociálních sítích, že vždycky z takových těch několika set sdílení je najednou třeba 5 nebo 10 a tak. Takové ty shadow bany, jak se tomu obvykle říká, kdy vlastně člověk není scenzurován nebo umlčen oficiálně, ale zkrátka se jenom nikomu nezobrazuje. Takže s tím se malinko potýkáme, ale o to větší radost mám, když vidím, kolik už set tisíc lidí vidělo alespoň ten záznam z demonstrace, která se konala toho 26. listopadu. Nicméně čas nám utíká a doba přiostřuje. Já jsem si dal tento týden tak trošku práce, že jsem se zaměřil i na prezidentské kandidáty. A musím teda říct, že zrovna teď nedávno, jen tak pro pobavení, jsem narazil na takový zajímavý merchandising jedné z prezidentských kandidátek. Musím říct, že jako člověk, který dělal mnoho let v marketingu a v reklamě a člověk, který měl na starost i produkty z kategorie FMCG, což znamená Fast Moving Consumer Goods, to jsou takový ty
rychloobrátkové věci, zejména třeba potraviny, tak se nestačím divit, že Danuše Nerudová je pro mě něco jako nějaká tyčinka s polevou, jo? Úplně stejný způsob komunikace. Narazil jsem na platformě Donio na akci Danuše na hrad, kde teda jsem byl překvapen, protože jsem se dozvěděl, že teda ona je tedy jenom jako jediná nezávislá občanská kandidátka a píše, že se neopírá ani o obrovské zdroje holdingu, ani politických stran a že všichni sponzoři přispěli nezištně a nemohou za to očekávat žádnou Když mi někdo píše na úvodu, tak už mi to smrdí. Zároveň jsem si všimnul, za kolik už lidi si nakoupili ty upomínkové předměty z Danuší. Nejvíce mě teda zaujaly předměty jako hrneček od Danuše a úžasné tričko s krásným duhovým nápisem Danuše a plecháček. Dokonce si tam můžete koupit Danušovici, takže i alkohol, anebo ponožky od Danušky. No a je to fakt jako neuvěřitelný, jako, že prezidentské kampaně posledních let jsou opravdu skoro až komický, že kolikrát, ale spíš ten marketing volební obecně vypadal dost amatérsky, že to pro tu Danušku trošku nezvládli a udělali z toho velmi profesionální reklamu na, říkám, bonbony s polevou prostě, jo. Takže hrozně zajímavý, ale co mě teda nejvíc doslova, dalo by se říct, rozsekalo, tak je, že jako je nezávislá občanská kandidátka a že se rozhodně neopírá zdroje holdingu ani politických stran. No, za ní ta krásná Fialová reprezentující stranu, která jí nejspíš asi porodila. Jsem fakt vážně zvědav, jak prezidentské volby dopadnou. To, když už vidím, když si tak dělám ten průzkum toho Andreje Babiše, který chodí různě po besedách a aspoň je z toho docela jako show, tak teda Danuše Nerudová, no pro mě to velký zklamání, no neuměj to, no, protože z ní udělali produkt a konec konců ona produkt je, takže to z ní ani nemuseli dělat. A ještě jedna zajímavá věc, viděl jsem video, jak Danuše Nerudová podvádí, což jako pro ní asi není nic neobvyklýho, protože myslím si, že pomohla leckterým turbostudentům, i když to popírá. Těžko říct, jak to bylo doopravdy, ale je fakt zvláštní, že by o něčem takovém nevěděla, ani v případě jejich studentů. Takže viděl jsem dokonce, jak se zpovídá z některých otázek písemně, nevím, kde už to bylo, na nějaké diskuzi, nebo někde si ji zavolali, měli tam takový test. A to video bylo vtipné v tom, že tak jako jsme tehdy viděli to úžasné video, jak si bývalý prezident Václav Klaus schoval na památku tušku, tak stejně podobným fiškulínským způsobem Danuše Nerudová schovávala svůj taháček, ve kterém listovala, aby tam našla správnou otázku na odpověď, kterou posléze doplnila do těch papírů, které měla před sebou. No, mně to přijde úplně absurdní, když vidím, že se na mě směje z každého rohu internetu a vidím billboardy a přitom tady čtu, že teda je to občanská kandidátka, která prostě potřebuje prodávat ty hrnečky a čaj naděje Danuščin jenom proto, aby teda získala nějaký fufníky na svoji kampaň. No, tomu snad nikdo nedokáže ani věřit, jo. Takže to je jenom takový zastavení prezidentský jako pro zasmání a pro zlepšení nálady, i když my víme, že ono asi nebude čemu se smát. Já osobně jsem trošku cíř, říkám si, nebo jsem spíš tak nějak nedávno
přišel s takovou myšlenkou, že kdyby se teda opravdu mělo stát, že Danuše Nerudová bude prezidentkou, tak by to možná bylo pro Českou republiku úplně to nejlepší, protože to by byla taková loutka, že si myslím, že už i těm nejvíc slepým by se okamžitě rozsvítilo. Takže možná se mnou nebudete souhlasit, ale někdy hůře znamená rychleji. Jo. Třeba by se ty změny udály, než by řekl Švec. Tak to jen tak k tomu, co zrovna teď. No, No já vnímám tedy tu propagandu Danuše taky na každém rohu, polepy na autech, jo. Je to prostě bizarní, je to komický, nicméně to není překvapivý. V podstatě spousta lidí, a já se s tímto názorem stotožňuji, to vnímá, paní Danuši vnímá jako slovenskou prezidentku Čaputovou. Ona, ta kampaň v podstatě na její podporu probíhá velice obdobným, řekl bych, stejným způsobem, takže i tohleto by mělo být vodítko samozřejmě pro lidi. A jak se říká? Dokonce ty kandidáti Hilscher a Fischer, jo? Mm-hmm. Tak možná jít do toho tý pětikolce malinko, možná na voko, kdo ví, hodili vidle, protože jsem slyšel, co si, že už tam byly tlaky, aby odstoupili před prvním kolem a delegovali svoje hlasy Danuši. No hele, možná, že nakonec kdy ega zúčastněných místo, aby něco bourala, tak něčemu pomůžou, jo? Když tam zůstanou, protože pak je třeba docela možný, že ty škatulata hejbejte se, když neudělají, tak jim třeba ta volební matematika nevyjde. Jo? Hmm. Nicméně ono stejně, my jsme s vlasteneckými kandidáty dost na štíru, no tak uvidíme, no, jak to dopadne. No. Jsem na to osobně na iluze, myslím, že Volba asi bude to Sofiina volba, já si říkám, jako než nemít koho volit, tak radši nevolit nikoho. No. Dobře, pojďme teď od prezidentských voleb se vrátit k tématu, které určitě zajímá nás všech, a to k Národní radě obnovy. Co tam u vás nového? Já jsem samozřejmě nemyslel, jako, že jsi líder, když jsem tě uváděl na začátku, ale spíš tak, že to zastřešuješ, jo? Protože, jasně, zastřešuju, starám se o to, aby jsme byli slyšet. Hlavně, no, minulý týden byla výborná živá debata, taková beseda s Martinem Kollerem, ta vzbudila docela velký ohlas, nejenom v sále, ale i na onlineu, kde prostě rázem měla už fakt jako možná teď dokonce desítky tisíc shlídnutí, kde jsme se dotkli taky různých docela důležitých témat, spíš z pohledu bezpečnosti a toho, co se teďko děje. No a my zrovna teďko jsme se se všemi domluvili na tom, aspoň přes ty Vánoce a raději mlčet, protože ty zprávy a to, co se každým dnem děje, tak nás samozřejmě všechny zvedají ze židlí, ale nechceme lidem kazit Vánoce, protože jestliže tohle to jsou poslední Vánoce před horkou fází Great Resetu, tak ať si aspoň všichni ty Vánoce užijeme v klidu a v pohodě, tak jak jsme na ně byli doposud zvyklí. Takže jsme se nakonec rozhodli, že budeme velmi umírnění a ačkoliv určitě něco do nového roku ještě provedeme, tak nemyslím nic veřejného ve smyslu nějaké demonstrace, to asi ne vůbec, ale nějakého vystoupení, tak spíše jsme si říkali, že by bylo dobré začít se více věnovat ještě těm živým debatám a hlavně, jak jistě víš, tak se rozjeli ty průvody, které jsou dělány pravidelně každý pátek a
ačkoliv spousta posměváčků říká, no tak to vás byl zase plný Václavák, nebo plný Horní, nebo Dolní náměstí. Nenechte se mýlit, ty průvody mají kolikrát daleko hezčí atmosféru v momentě, kdy těch lidí je míň, protože ti lidé spolu komunikují, sdělují si různé své zkušenosti, zážitky, rady, inspiraci, předávají si spoustu zajímavých věcí a mnohdy i kontakty, protože zjišťují, že bydlí kousek od sebe a že mají společné zájmy. Takže já si myslím, že to je možná opravdu ta, jak jsem říkal na začátku, už když jsme s těmi pochody začali, ta nejdůležitější část téhle aktivity, proč se setkáváme. No a ty pochody, pochody, průvody už jsou v několika městech. Když se podívám na, na plakát, tak kromě Prahy, tak je to Plzeň, je to Olomouc, je to Uničov, budou i v Jičíně, v Hronově a v Liberci. Takže 16.12. od 19 hodin na náměstí, většinou na první pohled poznáte, že se tam srotí několik, někde i desítek lidí. A musím říct, že se mi dokonce stala situace, kdy jeden pán, který vypadal a asi nejspíš byl i velmi introvertní, tak mě řekl, že se mu to líbilo, protože si popovídal, že když jsou ty akce masové, tak že mají tam lidé trošku zábrany, nebo respektive je to spíš jak někde na stadionu, že jo? Takže se lidé kolikrát ani neslyší a je hrozný frmol. A že při té vlastně procházce krásnou vánoční Prahou, nebo Plzní, nebo Olomoucí, nebo Libercem, nebo dalšími městy, si ti lidé popovídají a my většinou ještě navíc končíme v jedné restauraci, kde si dáme něco teplého na zahřátí a musím říct, že to je úžasná zpětná vazba pro všechny zúčastněné a zejména pro mě, takže já jsem za to velmi rád a těším se teď další pátek do průvodu a i kdyby mělo přijít jenom 10 lidí, protože by všichni utíkali schánět dárky nebo by řešili ten předvánoční schon, tak to vůbec nevadí a všem, kteří nepochopili ten důvod těch průvodů, tak vzkazuju, přijďte se podívat. Přijďte a uvidíte, že to má svoji atmosféru a hlavně svůj důvod a tím je ta pospolitost. A samozřejmě taky může to být sněhová koule. Neříkám, že nutně bude, ale i kdyby se z toho sněhová koule, která nabalí další a další stovky a tisíce lidí během třeba následujícího měsíce dvou, tak i kdyby se tak nestalo, tak to plní hlavně ten nejdůležitější účel a to je, že se lidé setkávají. A ještě k posledním aktivitám, které jsme na té demonstraci lidem představili a musím říct, že jsme vlastně ani úplně nečekali, že lidé budou reagovat docela aktivním způsobem, protože několik lidí mě osobně napsalo, že už to teda poslalo těm poslancům. Někteří prý už se dokonce objednali i za svými poslanci do těch jejich kanceláří. No, já osobně z toho mám radost, protože je to dobrá zpráva, že lidé nesedí doma jenom a neočekávají, že ty aktivity za ně udělá někdo jiný, někdo druhý. Protože většinou se setkávám s tím, že si mnoho lidí myslí, že svůj díl, svůj kus práce splnili tím, že přišli na tu demonstraci a že tam byli a že pak odjeli domů a že za to dali i peníze, protože museli
jet třeba přes půl republiky a že je to něco stálo a že vlastně oni udělali to maximum, co mohli a teď už je řada na někom jiném. Hele, nenechte se lidi mýlit, je potřeba, abyste byli všichni aktivní, protože když aspoň 10% z vás, co chodíte na demonstrace, vyvine tu aktivitu tímto směrem, tak to vypadá, že opravdu to bude znamenat docela dost. Takže myslím si, že návod na stránkách je, požadavky také, dopisy na senátory a poslance také. Možná za zmínku stojí, že my jsme dostali, Zdeňku, představ si to, jednu jedinou odpověď po rozeslání všem. A ta odpověď byla od pana poslance Bureše, jo? Nemyslím poslance s krycím jménem Bureš, myslím tím pana poslance Jana Bureše, to je pan poslanec za ODS. A ten pan poslanec, ten nám napsal, že naše aktivity jsou protinárodní a že jsou jako namířeny proti naší krásné zemi. No tak to bylo opravdu hřejivé pro nás číst takový mail, protože já už jsem se bál, že konečně se tam některým rozsvítilo a že nám pošlou mail, ve kterém by bylo třeba děkujeme moc za vaše požadavky, přijdou nám naprosto rozumné a je potřeba, abychom se chovali pronárodně, abychom této zemi pomáhali a ne jí ničili, takže si to bereme k srdci a budeme dělat všechno pro to, abychom je naplnili. No, místo toho pan poslanec napíše takovýhle žblept. A ještě díky bodu, který tam máme o vodohospodárenství, tak nám napsal takovou poznámku, že chceme nesmysly, tím je myšleno to, že chceme, aby se vodárenství vrátilo do našich rukou, že vodárenství v našich rukou přece je, protože ty trubky vlastníme my. Tak tohle to nám ještě napsal. To je fakt úžasný, tak jestli si pan poslanec myslí, že jsme úplní hlupáci, že nevíme, že to, co je v zemi a co stojí hrozný peníze na opravách, vlastníme opravdu my, náš stát a musíme se o to starat. Ale to, na čem se vytváří zisk, tak to je odváděno do cizích rukou. Tak to už pan poslanec nezmínil a ve své podstatě se tímto snažil z nás udělat úplné hlupáky. Takže je vidět, že sebereflexe poslanců je téměř nulová. Ale to by nás nemělo odradit, měli bychom je prudit, protože to slovo prudit není negativní. My prostě musíme jim neustále připomínat, že to, co dělají, je vlastizrádné. A my musíme jim neustále opakovat, že mají doslova poslední možnost zastavit ten průšvih, který přijde už v lednu, v únoru. Tak. Ale obávám se, že to je naprosto, jak když člověk mluví do dubu. Uvidíme. Jirko, já si na chvilku vezmu slovo. Protože já chci reagovat na pár věcí, které ty si tady zmínil. Za prvé se vrátím jenom krátce k těm pátečním procházkám. Osobně to vnímám jako velice dobrý nápad, protože samozřejmě já tyhle ty pravidelné takzvané procházky znám z Německa už velmi dlouhou dobu. V podstatě, když vznikla v roce 2015 Bergida a její odnože po celém Německu, tak se Němci začali chodit na takzvané pondělní procházky, Montagsspaziergang se tomu říká. Ono to má samozřejmě historii před pádem zdi, ale v tom roce 2015 vlastně to začalo takhle zbejt opět aktivní. A samozřejmě dál se rozmohly tyhle ty procházky v té takzvané covidové pandemii. A v podstatě v tom Německu trvají do dneška.
Oni mají jeden takovej obrovský pozitivní vliv, nebo účinek spíš. A to ten, že samozřejmě tím, že se udržují a že se dějí na různých a na hodně místech po celém Německu, tak když potom přijde nějaký rozhodující bod, například když se, já nevím, můžu si vzpomenout do minulosti nedávný, když chtěla třeba německá vláda schválit pandemický zákon, nebo tedy tam Infektionsschutzgesetz a podobně, sáhnout lidem na jejich základní práva a svobody, tak všichni ti lidé, kteří jsou takhle roztroušeni po celé zemi, tak se sjedou na jedno místo a v tomto případě to bylo do Berlína. Samozřejmě, že tam dostali v roce 2021, to bylo tuším v říjnu, dostali tam obrovskou sprchu, a to doslova a do písmene. Ta demonstrace byla potlačena, ale bylo tam několik stovek tisíc lidí. Jo, takže samozřejmě to je jeden takovej efekt. Další to z lidského hlediska, o čem ty jsi mluvil, že ti lidé se poznávají, navazují kontakty, hovoří o tom. V podstatě ti lidé jsou aspoň na chvíli, jak se říká, mezi těmi svými. Což má samozřejmě pozitivní vliv na člověka jako takového, protože přece jenom ta situace, ve které se nacházíme, tak není pro mnoho lidí jednoduchá. My tady sledujeme, ty jsi se mnou o tom Jiří bavil před vysíláním, že nám tady raketově začíná stoupat počet sebevražd. Já si myslím, že ta vlna teprve přijde. Nyní začali lidé dostávat nové zálohy, já jsem je dostal taky. A to jak v Německu, tak v České republice, není to nic příjemného. A je to teprve začátek, ono až přijdou potom nedoplatky a koneční vyúčtování, tak si myslím, že to bude pro některé lidi opravdu naprosto masivní šok. Ale nepředbíhejme a nebuďme jenom negativističtí. Pojďme k té druhé věci, o které jsem mluvil, a to k těm e-mailům, které zasílají lidé, těm poslancům. Samozřejmě je dobře, že lidé aktivně se zapojují do těchto akcí nebo do téhleté vaší kampaně, kde tedy mohou oslovovat svoje poslance. Nicméně tady je samozřejmě dobré i vědět, kolik lidí se toho zúčastnilo, jaká je odezva, a v podstatě, aby byl veřejně i znám vlastně ta síla nebo ten počet těch lidí alespoň přibližně, protože je to určitý tlak potom na ty poslance a na tu vládu jako takovou. Takže já se teď dostanu k meritu věci. To právě, to máš pravdu, že ačkoliv někteří se ujali té iniciativy a napsali poslancům, tak my vlastně nevíme přesně, kolik lidí to bylo, protože lidé se nám ozvali, že tak učinili, většinou teda bez jakékoliv zpětné vazby od poslanců, prostě na to nebyla odpověď. No a právě já už vím, kam míříš a my bychom možná měli posluchačům asi něco představit, viď? Ano. Tak my tak posluchačům, se to já se toho ujmu, dobře, děkuju. My posluchačům představíme jednu takovou, řekněme, jeden takový prostředek, kterým mohou velice jednoduše ty členy, teď momentálně členy vlády, oslovit. V podstatě je mohou oslovit jenom tím, že vyplní své jméno, příjmení a e-mail a nic jiného vyplňovat nemusí. Protože Jirka samozřejmě s tou celou skupinou těch odborníků mají informační webové stránky na Národní rada obnovy.cz, které jsou tedy informativní, a nyní mají další stránky, které Jirka ještě určitě propojí mezi sebou, a to jsou stránky, které se jmenují mobilizujeme.net.
A ta, ta koncovka net je tam z toho důvodu, že, jak si jistě mnozí z vás pamatují, jak došlo k blokaci těch takzvaných domén fejkových webů a podobně s koncovkou CZ, tak aby se tomuhle tomu v podstatě po technické stránce vyhlo, tak je tam ta koncovka net. Takže mobilizujeme .net. Tahle ta webová stránka nebude sloužit a neslouží k ničemu jinému, než k online kampaním, do kterých se může zapojit každý z vás, které tam jsou předdefinované a v podstatě jsou to kampaně nebo výzvy, žádosti, cokoliv na členy vlády, poslance, předsedy poslaneckých klubů, vždycky podle výběru, s tím, aby právě jste si vy, posluchači a lidé ostatní, nemuseli komplikovaně hledat ty kontakty na ty poslance a nemuseli jste si kopírovat prostě texty a vkládat je, tak tady to je všecko prostě předdefinované a je to úplně jednoduché. Je tam i počítadlo, takže to počítadlo není úplně 100% přesný, ale 100% přesně se ty údaje dají samozřejmě vyčíst z backendu, takže se to dá pravidelně korigovat. Ta odchylka tam není moc velká, takže to vůbec nevadí. A je tam teďkon první kampaň, podpořte 20 požadavků na vládu, učiňte kroky k nápravě. Je to v podstatě výzva členům vlády České republiky, výzva k tomu, aby v podstatě se... I když proč to vyprávím já, Jirko, to můžeš říct ty. Je to vaše domů. No, aby se začali chovat pro národně, že? Ano. Aby začali... začali konat v náš prospěch, protože jsme si jako všichni asi už naprosto jistí, že máme loutkovou vládu. Oni už vlastně, a to ani pomalu dalo by se říct, jak to tak vypadá, neskrývají, že dostávají noty odinut. No a my potřebujeme, aby těch 20 požadavků, které jsou doslova životně důležitý, hlavně pro naši ekonomiku, který, když nebudou realizovány, tak zásadním způsobem to poškodí naši ekonomiku. A myslím si, že už v prvním kvartále, ale hlavně v druhém kvartále příštího roku bude každému jasno, že stejně ty kroky budou muset začít realizovat. A myslím si, že asi s největší pravděpodobností to už bude dělat nějaká úřednická vláda, protože tato vláda si myslím do jara rozhodně nevydrží. A těch 20 požadavků je samozřejmě těch 20 stejných požadavků, které jsme vyhlásili jak na akci a najdete je na stránkách. No a vy máte možnost tímto způsobem, o kterém mluvil Zdeněk, oslovovat své poslance, oslovovat hlavně ty vybrané. No tak jděte na to, je to jednoduché. A nevyžaduje to tolik energie, že byste museli něco překopírovávat a že byste museli, no, i když těžko se mi to říká, vlíst do svého mailu, protože si myslím a pořád jsem přesvědčený, že jestliže nebudete aktivní, tak se stejně žádná změna nestane. Ty demonstrace, to není ta aktivita, kterou potřebujeme k tomu, aby to s vládou hnulo. Ano, kdyby nás bylo milion v ulicích, tak pak ano, ale ruku na srdce, i kdyby nás bylo 200 tisíc, nikoho to zajímat nebude, ale neustále se dotazovat a takzvaně prudit svého poslance, udělat mu takový budíček, tak to je, myslím, na místě a jestli nás bude někdo
obviňovat z toho, že snad zahlcujeme mailové schránky poslanců, po případě vládních činitelů. Ne, my je vůbec nezahlcujeme. To jsou všechno oprávněné dotazy lidí, které trápí, že tato vláda nás žene do průšvihu a navíc s náma vůbec nekomunikuje. Přesně tak. Takže je to přesně tak, Jirko. Já jenom k tomu doplním, že tady u tohohle z toho modelu je to technicky samozřejmě udělané tak, že tomu dotyčnému nebo těm členům vlády, kteří jsou tam vypsaní u té výzvy, tak jim přijde v podstatě e-mail z té e-mailové adresy a s tím jménem, kdo vlastně to podepíše. Jo? Nejde tam e-mail jenom prostě z nějakého webu nebo portálu jednotný, ale jde tam, když to podepíšu já, jako Zdeněk Chytra s mým e-mailem, tak když ten poslanec nebo ten v tomhle tom případě ten minister nebo premiér, když mi bude chtít odpovědět, tak dá odpovědět a jde to přímo do mojí adresy. Ten odesílatel jste vy samotní, takže o to je to ještě právě lepší. Ještě poslední věc, my samozřejmě víme, že ty e-maily, které má vláda, ty oficiální, tak že jsou samozřejmě nějakým způsobem ošetřeny a že se nemusí ty výzvy dostat přímo k těm, komu jsou určeny, takže nebojte se, vážení a milí posluchači, ty výzvy přijdou na vícero oficiálních e-mailů těch členů vlády, říkám oficiálních e-mailů. Takže se nemůže stát, že by zrovna tu vaši výzvu, vámi podepsanou z vašeho e-mailu, ti dotyční členové vlády neobdrželi. Tak to je taková pozitivní zpráva, já z toho mám velkou radost, protože já teď koukám na ty stránky, najednou to tam začíná pěkně nabíhat, takže je to perfektní. Dejme členům vlády aspoň tímto způsobem takový milý vánoční dárek, ať mají nad čím se zamyslet. Tak samozřejmě... Přesně. Většinou bývá milým dárkem pod stromeček kniha, tak já myslím, že protože naši poslanci a vláda nemají čas moc číst, tak jim věnujeme aspoň chvíli a pošleme jim e-mail. Tak, takže tohle je samozřejmě velice jednoduchá věc, kterou může udělat každý. Je to otázka zhruba minuty a půl. Takže to je další taková, řekněme, aktivita, do které se může zapojit každý. A nutno ještě říci, protože i mě osobně samozřejmě zajímá to, co zajímá asi většinu posluchačů, co dál. Dál samozřejmě předpokládám, že budou další tematický nějaký výzvy a kampaně, protože nemusíme samozřejmě se obracet jenom na členy vlády. Máme tam ty různé jejich výbory, poradní orgány, poslance, senátory a tak dále a tak dále. Tak já jsem přesvědčený o tom, že je potřeba, aby o sobě dali lidé vědět a že do budoucna tenhle ten portál bude velice dobrý prostředek k tomu, jak dát těm zákonodárcům, poslancům a ostatním prostě najevo, jak si lidé prostě co si přejí a co nechtějí. Tak, Jirko, máš nějaký informace od
pánů expertů, jak se teďkon vyvíjí dále situace, například poslední taková událost se týkala toho embarga na ropu a na teda ta, co je přepravována po moři, tak jestli tohleto nás nějak ovlivní, neovlivní, nebo z těch odborných věcí, jestli se něco děje zajímavého nebo závažného. No tak to, k tomuhle tématu by asi víc řekl Ivan Noveský. A já teda se přiznám, že k tomu jsem bližší informace zatím získat nestihl, a takže nevím, co bych o tom mluvil, a než mluvit o něčem, o čem nic nevím, tak to radši o něčem jiném, a to sice, že když jsme třeba u toho plynu, tak jsem si všimnul toho, jak jistý ekonom německý, myslím, že Volker Helmer se jmenuje, nebo Helmeyer, mám takový pocit, jak velmi výrazně vystoupil a začal celkem nahlas docela zajímavě mluvit o tom, na co si vlastně to Německo hraje, že ten plyn z Číny je vlastně stejně ruský a že díky tomu, jak je to nastavený, takže to všechno položí německou ekonomiku. Jo? A já myslím, že Němci už teďko začínají zjišťovat, že je na čase trošku pragmatismu a možná začínají do sebe, protože už si uvědomují, že jestli budou ještě dlouho takhle přešlapovat, tak že nakonec takhle dopřešlapují až do středověku. A ještě mě zaujala taky zajímavá věc, kdy, nebo zpráva ohledně toho výroku Angely Merkelové, která otevřeně přiznala, že Minské dohody byly takovou blamáží, která měla získat čas pro vyzbrojení Ukrajiny ze strany Západu. A reakce Vladimíra Putina na to mě překvapila ještě o to víc, protože mně to přišlo tak, jako kdyby řekl, no, to jsme se teda zklamali ve vás, našich německých partnerech. A mně to přijde celé jako úplné divadlo, protože ať mi nikdo neříká, že Rusko nevědělo, že Minské dohody jsou jenom na oko. Já si spíš říkám, kdo asi tý Angele poklepal na rameno a řekl jí, tak jdi a řekni to. Byl to třeba Henry Kissinger. To je jen tak úvaha ven. Takže jsem zvědav, jak se to bude vyvíjet, hlavně s Německem, protože máme našlápnuto do pěkného průšvihu díky nízkým teplotám. Naštěstí teda snad nebudou trvat dlouho. By možná ten průšvih mohl dorazit daleko rychleji, než si myslíme. Tak se nechme překvapit. No, my už jsme u nás si řekli, že teď už nemá smysl dělat nic jiného, než prostě čekat a pomaličku plavat do té bouřky a modlit se, aby nás to nepotopilo. No. Tak to je dobře, že o tom mluvíš, protože já jsem teďkon narazil na trošku sice starší, ale to vůbec nevadí, články, kde se vyjadřovala právě Angela Merkelová s tím, že ona si samozřejmě tam uvedla, byl to rozhovor pro Spiegel, tam uvedla, že si za svojí politikou bývalou, týkající se tedy vztahu k Rusku, naprosto stojí a že když se vlastně blížil konec jejího úřadování v tom křesle toho té kancléřky, tak ona společně s Macronem,
což vysvětluje pravděpodobně i důvod, proč Macron se teďkon taky docela dost cuká, tak, že ona s Macronem právě měla nebo začala vyjednávat s Ruskem, s Putinem o té záležitosti týkající se minských dohod, ale protože už, a tak to omluvila, protože už věděla, že jí končí to její vlastně období funkční a že prostě dál už stejně nebude kancléřkou, tak že jí tedy k tomu došla motivace a síly v tom dále tedy pokračovat. Nicméně tady je jasně vidět, že ty snahy o nějaký to urovnání nebo o nějaký to nastavení jiného směru ze strany Německa tady samozřejmě byly, ale jak říkám, tak Merkelová ta už do toho potom prostě nešla, podle jejich slov na to neměla už sílu. Zajímavá je tam ta skutečnost, že do toho šla samozřejmě společně s Macronem, protože to je, ono je to logický. Tak pak nastoupila Scholz. Oni si Němci moc dobře všímají, že jim teče do bot úplně. Ano. Takže už ano. Teď uvidíme buď sebevraždu Evropy v přímém přenosu, anebo zvítězí zdravý rozum, ale s ním zároveň se bude muset opustit ta politická korektnost, jo? A eufemizmy nahradit opravdu těmi správnými výrazy, že? Ano. Tady samozřejmě, já jsem to říkal na začátku, tady je problém ten, že naprosto skončila jakákoliv reálná politika a i sám Fiala to na tom summitu Aspen Institutu řekl, že jediná a nejdůležitější politika je politika hodnot. Jo? Ale k čemu jsou nám nějaký hodnoty, když tady v podstatě nebudeme mít energie, rozpadne se nám průmysl, zlikviduje se ekonomika a podobně. Tady se musí ta reálná politika prostě navrátit. Musí. Pokud se tak nestane, Zdeňku, tak je to konec. A nemyslel náhodou ty evropské hodnoty toho pornoherce Jandy? Jakuba? Jandy, nebo jak se jmenuje, že jo? Tenhle ten pán. Nemyslel náhodou tyhle hodnoty? Tak je to možný, že myslel tyhle ty hodnoty. Ono na to, já jsem ten summit poslouchal, bylo to 8 hodin. My jsme na to měli speciální vysílání. Samozřejmě tam to bylo hodnotově naprosto vyprázdněný, i když to mělo být na tomto tématu postavený, a bylo to plné vizí v podstatě podle té agendy 2030, které oni se snaží nějakým způsobem dosáhnout. Jo. Samozřejmě Green Deal a podobný nesmysly. Takže oni v tomhletom prostě jedou a pojedou dál. No a jaký naprosto fatální důsledky to pro nás může a zjevně bude mít, tak to se dozví posluchači v pátek. Protože v podstatě to, co se děje nyní v Evropě, tak se dělo už, nebo se stalo už na Srí Lance a ta je naprosto jasným a zřetelným důkazem toho, že tahle ta jejich politika, tahle ta jejich přeměna je cesta do absolutního bankrotu, do absolutního krachu a je naprosto prostě likvidující. Ale o tom říkám. A to ještě, když jsme u té Srí Lanky, jenom jestli tě můžu jenom... No můžeš, určitě. Tak tam máš aspoň výhodu, že v takovém podnebném pásu, že tam nemají zimu, takže ačkoliv jim tam vypadává denně na x hodin elektřina, nejsou schopni sehnat pohonné hmoty a když potřebujete baterku do
čehokoliv, do hodinek nebo do svítilny, tak nemáte šanci jí koupit. Nedávno jsem mluvil s jedním známým, který tam chviličku pobýval v rámci cestování a byla to pro něj teda trošku noční můra. Mm-hmm. A když mu místní vyprávěli, v jakém rozpadu se ta země nachází, tak si právě vzpomněl na všechna ta slova a předpovědi týkající se Evropy. No, začalo mu mrazit, protože měl pocit, že tam prožívá to, co my tady budeme prožívat za rok a půl, jo? Ano. Takže udělejme všechno pro to, aby se tak nestalo, pro Boha, jo? Já jenom nastíním, například Sri Lanka, obrovský producent a vývozce čaje. V podstatě to je pro Sri Lanku naprosto zásadní. Díky zelené politice, té samé zelené politice, kterou vedou tady, kterou tady vede Brusel, tak tam došlo k obrovskému, masivnímu propadu. Jestli si dobře vzpomínám, protože jsem ty materiály četl včera, přes 80% dolů. Přes 80% dolů. Takže toto nás čeká taktéž. A co dneska mají? Nemají vůbec nic. Jen obrovské problémy, vyrabovanou, zničenou zemi a v podstatě bude jim teď trvat hodně dlouho, jestli vůbec se jim to podaří, aby tam došlo zpět k té rekonstrukci, ale aby se dostali tam prostě, kde byli. Protože to je naprosto katastrofální a je to jen a pouze díky bývalé politické reprezentaci, která tam byla a která jela tuhletu zelenou, ekofašistickou, naprosto likvidující agendu. Takže to je ke Sri Lance. Víc k tomu teďko nebudu prozrazovat už. No, já jsem zrovna uprostřed studia všelijakých rgot informací týkajících se krizí obecně, protože už onehdá před lety jsem si, nějak ty hlasivky asi s nějaký moribundus, nicméně zachvátil, no tak jenom když se vrátím k těm krizím, tak rád bych pro nejenom posluchače, ale vůbec pro všechny připravil docela komplexní informace o tom, jak to vlastně vypadá v takové krizi velkého rozsahu, protože lidé díky tomu, že si za svůj život žádnou takovou krizí neprošli, a ruku na srdce, my všichni, i ti, co vyrůstali v hlubokém komunismu, tak jsme žili vždycky v blahobytu a dostatku a hojnosti všeho. A ty krize, ať už novodobé, hlavně z oblasti Jižní Ameriky, jsou velmi dobře popsány. Já teď dávám dohromady i různé informace, které by se mohly lidem hodit, protože kdo je připraven, není zaskočen, takže již brzo dodělám i různá videa a různé takové edukační okénka k tomu, jak vlastně se připravit a i spoustu praktických rad, protože to není o tom, jestli náhodou by ta krize mohla přijít. To je prostě o tom, že nejpozději do roka tady budeme v situaci, kdy z největší pravděpodobností dojde i k velmi výraznému omezení exportu a importu a my budeme dost odkázáni sami na sebe. A protože třeba zrovna teď řeším takovou tu výraznou kapitolu toho krizového života, kterou je potrava, tak musím říct, že mě velmi zaujalo, že třeba v Americe ve 30. letech
se při té velké hospodářské krizi stávali lidé doslova botanici. Já bych každému doporučil si koupit nějaký herbář nebo atlas rostlin, nebo si stáhnout alespoň aplikaci, abyste v případě, že to bude nutné, mohli chodit po louce a kromě pampelišek sbírat ještě spoustu dalších rostlinek, které jsou výborné, zdravé, jedlé a vhodné třeba do salátů, jako například, já nevím, klejchy nebo různé tobolky nebo různé mladé výhonky. Prostě zkrátka jednoduše je potřeba mít informace o tom, co všechno může doplnit nejenom vaše vitamíny, zároveň co je jedlé a chutné a také jak to popřípadě zpracovat, aby to jedlé bylo. Například v Americe dokonce onehdá v té době vyšla kniha, která se jmenovala Nová jídla ze zbytků, jo, aneb jak vařit z toho, co zbyde. Takže Jirko, jenom se, tak... Já se omlouvám, ale máme poslední 3 minutky do konce. Takže výborně. Bohužel nám to rychle uteklo, takže nám už nezbývá moc času, musíme se rozloučit s našimi posluchači. Jo. Tak ti dávám slovo. Tak já se teda rozloučím úplně krátkou poslední informací a to je takový můj výborný tip, který můžete vyzkoušet doma a to je vařený chleba. Nakrájíme několik krajíců tvrdého bílého chleba a polijeme trochu olivovým olejem, pak ho zalijeme horkou vodou, až změkne a potom ho už jen rozmačkáme na kaši lžící a můžeme podávat. Tak, výborně. Tak, končíme. To je ode mě všechno, ať jsme trošičku před těmi Vánocemi taky pozitivní a lidem dáváme dobré rady, co třeba konec konců i vařit v době krize. Tak, přesně tak. Vážení a milí posluchači, já se s vámi taktéž rozloučím. Přeji vám mockrát, teda děkuji vám mockrát za pozornost. Přeji vám příjemný poslech dalšího pořadu na Svobodném rádiu a jak jsem zmiňoval na začátku, zítra se budu těšit s vámi opět naslyšenou při dalším pořadu Geopolitan, kde bude velice zajímavé informace a potom v pravidelném pátečním vysílání na téma zemědělství a potravinářství. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer a zítra opět naslyšenou.